Milí přátelé, milé děti, všechny vás tady vítám na dnešní vánoční besedce. Do takové finále adventu, zrovna běží ho i fotbal, že je finále. A tak jsme rádi, že jste dali přednost tady. I když i odsud uděláme nějaký záznam, ale nevíme, nakolik se nám to podaří kvalitní, protože mnoho je věce i nemocných a služebníků. Přesto jsme rádi za to, že tady můžeme takto být a že i někteří marodí, kteří se trošku odhodlali, tady nakonec jsou, takže jsme za to rádi. Takže vás tady vítám. Mám přání, abyste si to užili, aby jsme prožili takový pěkný společný čas. A na úvod zaspíváme první píseň. Písmočky se budou promítat, takže se můžete přidat. A poselství Vánoc je vždycky takovým poselstvím naděje. A tak já tě prosím, aby jsme tu naději dneska mohli nabrat.
do všelijakých dní, které jsou před námi, abychom ji mohli nabrat do příštího roku, abychom ji taky mohli nést a prožívat. O to tě chceme prosit, aby jsme dnes nemuseli odcházet s prázdnou. Přijď, Pane Ježíši, přijď, Duchu Svatý. Odezdáváme ti i to vystoupení všech dětí, aby jsi jim dal klid a pokoj a nám všem také a radost a otevírá naše srdce. Pane Bože, amen. Tak a já už poprosím teďko sestry Koňařovy holky, které mají první vystoupení na housle. Příležitost ukázat vlastně, co se děti naučili. Někteří opravdu začali v září, takže opravdu jsem šťastná, že byli schopni před vás přestoupit, když vlastně hrají teprve 3 měsíce. Ale protože jsou moc šikovní, tak věřím tomu, že to zvládnou. Takže jim přeju moc štěstí. A nejprve uslyšíte 2 koledy. První v podání Emilky Vaňkové a druhou v podání Mariánky Malinové. Emilka bude hrát Veselé vánoční hody a Mariánka Narodil se Kristus Pan. Thank you.
bude hrát František Marina, který si pro vás přichystal ku ledu až na Štědrý den. A nyní zahraje od Emila Hradeckého Hádavé buky. Zahrajeme dvě čtyřruční skladbičky krátké od Josefa Hubera. První se jmenuje Další a druhá skladbička je Rázné vystoupení.
od Bohuslava Martinů z cyklu Loutek, Kolumbina tančí. Předtím taková polívečka a teď ještě takový další zákusek budou děti, které mají básničky. A tak vy, kteří máte básničky, tak byste mohli tady takhle všichni, ať máte odvahu, ať tady nestojíte sami, takhle postavit se tady do řady. Yeah.
co mam sekret na piersi. A powiada. Klasyk sapy, tak na pusta sysla, tam szlak na celta ty, pan puch ma fasła. Że to pan ma tu i te, ale zasukasz teho, tak chcę. Takže já dostávám pokyn z režie, že možná začne ten hlavní program. A to je vlastně vánoční scénka, která se jmenuje Cesty do Betléma. A ono těch cest bylo několik. A my jich zahrajeme 5, i když jich mohlo být ještě víc, ale někteří omarodili, takže celá Herodova armáda nám skoro padla, která šla vraždit nevinátka, takže nakonec oni stejně vlastně nějakým způsobem, to není to poselství, které chceme, takže, ale někteří jsou tady, i když jsme ho už nacvičovali, tak jsme rád, že tady aspoň jsou. Ale těch cest bylo několik. Maria s Josefem, to je první cesta, pak i pastýři šli, mudrcové šli, pak tam vidíme ještě jednu cestu a nakonec ještě jednu takovou domyšlenou. A pak k tomu ještě řekneme víc. Tak já poprosím prvního vypravěče. Tak,
Říká se, že všechny cesty vedou do Říma. O Vánocích se dá to léčení malinko opravit, že všechny cesty vedou do Betléma, kde se narodil Ježíš. Lidé si připomínají tuto idylickou událost. Představují si místo klidu, pohody, radosti. Představují si městečky s malým děťátkem, věznou klidnou noc, pastýři s ovečkami. Ale ono to nebylo jenom takhle. Bylo to místo s radostmi i starostmi. Podívejme se na několik cest, které vedou k tomuto městečku. Setkáme se na nich s různými lidmi. Naše putování není časově seřazeno. Je seřazeno podle cest. Sledujeme kdo, s čím a jak jde do Betléma. Jsme na cestě do Betléma. Není to žádná idylická cesta. Vidíme na ní dva podivné poutníky. Nejdou do Betléma ze své vůle. Jdou tam dokonce na rozkaz samotného římského císaře Augusta. Ten dal rozkaz, že budou sepsány všichni lidé a všechen majetek v jeho říši. Potřeboval vědět, jestli mu neunikají daně a s kolika ty penězmi může počítat. Protože naši poutníci jsou z rodu Davidova, musí jít do Betléma. Mají za sebou už hodně dlouhou a strasti plnou cestu. Víš, Josefe, jsem už celá rozlámaná hlava. A ten osel, ten je úplně kostnatý a vyhublý. Hej, a ta cesta, no, úplně nerovná, taky úplně. A kolika ty vlastně den už jdeme? No, tak asi tak pátý den, myslím. Dobře, tak přibližně. No, já už to osel mám taky odlačený zadek. No a co už, ten osel stejně dál už nemohl. Doufám, že pomůže těm lidem, kteří jsme prodali a se dobře o ně postarají a nám zase pomůžou ty peníze, které jsme dostali, no. Já vím, to věci se z toho ještě hůř čeká dítě, no, ale nedá se nic dělat, no. Snad nechci, že by nám správce vyměřil pokutu, nebo jako, nebo mi poslal snad do vězení, to jako nechce, ne. No, jako, musíš vydržet, no. Podívejte, tamhle už jdou vidět první domy Betléma, to stihneme, jo. No, když se dívám, je to velký nával docela. Takže ty ohrady plné oslů, koní velbloudu, no. Radši to měli zůstat doma. Nějaké peníze by možná sehnal, možná bych se omluvil, abych nemusel to vězení. No, snad seženeme nějaké ubytování. No, jsou pozor, tady nějaké velmi chladné, jsem slyšela. A my nemáme přece dost přikrývek, takže... Smůla. No, a když vidím, na trhu je velmi draho, musíme šetřit. Ale ono to nějak asi dopadne, jako, hele, kdo určitě potřeba tesařskou práci, to vidím, pojďte, ten barák má úplně rozpadlou střechu, jo, a tyhle ohrady ty taky potřeba opravit. No, tak pojďme, ať už stihneme někde už pod střechou, už mám hlad. Pojď, jdu se zeptat tady do hospody. A tak Josef obcházel hostince a domy, ale nikde neuspěl. Nikde nebylo místo, všude měli plno, všude by je třeba rádi přijali, ale nešlo to. Bylo plno, plno hostů, plno zvířat, plno věcí. Nakonec ale přece jen našel místo v chlévě. Bylo to sice poměrně malý chlév, byla tu i nějaká zvířata, ale měli aspoň střechu nad hlavou a byly trochu schovaní před větrem. A zvířata prostor trochu zadýchala. To jsme dopadli. Hej, spíme se zvířaty. A ještě, že tady není jeden z těch cizinců, co chová ty vepře, to bychom nepřežili. Aspoň tady nepouká, nepřeží. Dokonce to nás ani nechci žádné peníze, jenom si vzpomněl, abych tady nakryl ty zvířata. Co, nevím, pane, moc zdravě, ale... Taky zelené, bych řekla. No, ale pojď, pojď. Tady jsem našel trošku s vámi, tam určitě tady do kouta a víš, že nás tady nebylo obtěžovat. Přečkám tady pár dní a co nejdřív domů. Doufám, mi to stíhneme, než se Ježíš narodí. Mám taky divný pocit, že domů nedojdu. To musíš vydržet, neříkej, že myslíš, že si dobrý v těchto podmínkách. Je to chléb, hnůj a zima. Jako není tady dost vody, ta studna tady, co tady je, ta je skoro vyschlá. Tady ve větru tady skoro není nic vody. A nemáme ani něčeho, bychom dítě zabalili. Je to tady kus plátna, který jsem pro jistotu vzala. A tak stačí. A tak se ve velmi skromných a obtížných podmínkách narodil Ježíš. Marie s Josefem by byli radši doma. Tam měli všechno, co potřebovali. Oni ale bez ohledu na Mariin stav museli na cestu. Na cestu do Betléma. Byla to pro ně velice těžká cesta. Jak by ji rádi zrušili, nemohli. Výnos císaře se musel spolit.
jsme na další cestě do Betléma. Ta začíná nedaleko od města na pastvinách. Jsou zde pastýři, kteří hledají stáda ovcí. A právě se dozvěděli, že se v Betlémě narodilo dítě, které má spasit svět a zachránit lidi. Nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechny lidi. Dnes se narodil Spasitel Kristus Pán v městě Davidově. Toto vám bude znamení. Nalezete dítě v plenkách položené do jeslích. Sláva na výsostech Bohu. A na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh v nich má zalíbení. To je zpráva, půjde se tam podívat. Jen se kroťte, copak jste zapomněli, jak nám ta vlčí bestie zabila další 4 ovce? Zapomněli. Vy mě přitom skoro pokousali, když jsem ty ovce zaháněl. Je to ten největší vlk, kterého jsem kdy viděl. Ale slyšeli jste ty anděli, co pak o takovou podívanou chcete přijít? Vždyť to může být budoucí král. Král, ne král. Naším úkolem je hlídat ovce a ne okukovat nějaké děcko. Co kdyby se ten vlk vrátil a napadl naše stáda? No, co vy chytráci, jak byste potom našemu šéfovi vysvětlovali, že nám chybějí ovce? Proč by nám to ale ti anděle říkali, to určitě chtějí, aby jsme tam zašli, aby jsme se tam šli podívat. Co se to tu všichni hádáte? No samozřejmě, že nemůžeme nechat naše stáda bez dozoru. Poprosíme Kubu a Šimona, ať nám dnes v noci ty stáda pohlídají. Když byli minule v městě, taky se jim je hlídali. Tak vidíš, mám pravdu. Měli bychom se na to dítě jít podívat. A to tam chcete jít s mýma rukama? Jeho narození přišli oznámit samotní anděle. A vy tam chcete jít jen tak se podívat? Zbláznili jste se? Když už tam půjdeme, musíme mu něco donést. To si tak dělá, když někomu zácnému na návštěvu něco mu dá. Jo, ale co, vždyť nemáme skoro nic. Co mu chceš jako spastu dojet? Když jsme předevčírem stříhali 3 ovce, máme z toho vlnu a uděláme z toho teplé oblečení a to mu dáme. Taky jsme nespekli chleba. Určitě se bude hodit jeho rodičů. Chlebe, nikdy nic neskazíš. Taky mu můžeme vzít mléko. Ovce tady hodně dojí a ani ho nespotřebujeme. To bude určitě stačit. Uvidí dobrou vůli a to je hlavní. Tak, aby už jsme šli, jsem strašně nedočkavá. No já nevím. Vždyť je to přece budoucí král, aby jsme ho neurazili. To by bylo špatné, aby jsme pro naši zvědavost ještě neměli malé. Ale jdi, jdeme se mu poklonit, neseme mu dary, to nevadí, že jsme chudí. Dáme mu to, co máme, podíváme se a půjdeme. No, mám z toho docela strach. Půjdeme tam sami. Už jsem zvědavý, jak to dítě vypadá. Jak by vypadalo? Je to úplně normální dítě, jako každé jiné. Už dost řečí, zvalte si věci a všechny dary. Někdo ještě musí vedle skočit, říct, aby nám ohlídal stáda. Do Betléma ještě daleko, do rána, že musíme normálně pát. A tak šli, klopítali do cí, po ovčích a kozích stezkách. Spěchali, protože neměli nic času. Do rána chtěli být zpátky.
Pobízela je směs zvědavosti, strachu a úcty. Šli, aby se pokojili děťátku, které snad jednou bude vládcem v jejím zemi.